čím vám mohu udělat radost? Že mi odpovíte na pár krátkých otázek, ano? Ne. Neexistují indiskrétní otázky. Existují pouze indiskrétní odpovědi. Tak já začnu, můžu? Prosím. Pane Kopecký, před časem jste oficiálně jako první vystoupil ve Svazu českých dramatických umělců s velmi otevřeným a podnětným projevem, který byl mezi lidmi velmi dobře přijat. Můžete mi říct, co vás k tomu tehdy přivedlo? Nejlepší je říkat pravdu, je to nejstručnější a nejlepší. Já jsem zbabělec a celý život jsem se bál. Bál jsem se 40 let, co otevřeně přiznávám. Já mám dokonce tolik odvahy, že na sebe prozrazují, že jsem zbabělec. Bál jsem se. A jednoho dne věděl jsem, že jsem taky spolutvůrcem toho slavného dneška. Jo? Té přítomnosti, která mi tak hrozně neseděla. Já jsem tedy spoluviníkem, jak o tom, kde jsi už mluvil. Jenomže ten podíl viny je u každého jiný a jinak závažený. Můj byl ten, že jsem pasivně jel v tom vlaku a nic jsem nedělal ze zbabělosti a ze strachu. No ale to není dobré. Jednoho dne jsem si řekl, že to je iracionální. To nebyla promyšlená úvaha, to nebyl plot, to, že tam jsem šel na ten proslov. To nebyl plot nějaké úžasné rozvahy anebo konspirace, ne. To byl prostě, já jsem primitiv, v podstatě jsem příšerně inteligentní primitiv, toť vše. Ale jako primitiv jsem dostal ten impuls, tak jsem si, a dostíš Milouši, já si říkám Milouši, dostíš Milouši z té zbabělosti, a když se zbabělec vzchopí, tak pak to stojí za to, víte, to je zase taky fakt. Je to určité vítězství, takže ta moje sporadická odvaha sem tam má o to větší cenu, protože to znamená překonat tu zbabělost.